Buono, poď! Aškej, super, poď! Dobře, ano, post! Ne, post! Dobře, ano, super! Dobře, ano. Jo. To je ono! To je ono! Dobře! Jo! Dobře, ano, post! Post, super! Ano, dobře! Super, je šikovný! Dobře, lehni! Dobře, leží! Leží, super, ano, jo! Dobře, pojďme do místnosti. Paráda, pojď sem, pojď sem. Pojď sem, paráda, pojď sem. Pojď sem, pojď paráda, pojď paráda. Dobře, drží, ano. Drží ho, drží ho. Drží ho, drží ho. Drží ho, ano. Dobře, ano. Dobře. Ano, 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 dej. Dobře, pozor, bohunko, hodím to tam, ne? Dobře, dobře, ano. Dobře. Jsi kluk. Dobře, no šikovnej je. No šikovnej byl, pojď sem. Pojď sem, hopík nahoru, pojď. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Super! Na ten gauč? Jo. Má to na těch madrocích nahoře. On to musí cítit teď. Hezky, no šikovnej, no šikovnej byl, no šikovnej byl. No tak pomalu. Paráda. Žup. Jo. Super, pojď na mě. Žup. Jo. Dobře. Pojď ke mně, pojď, super, pojď. Pojď ke mně, pojď, pojď. Nevadí, nič, dobře, dej.